Dobrý den, pán policajt. Můj bože, co se to stalo? Víme hovno, co se stalo. Chudák dítě. Bylo zajebané shotgunem. Jo, tak o tom já nic nevím. Čusando hnusando, dámy a pánové. Vítá vás z Petrolej Games. U dalšího horůrečku. No, doufám, že nemáš horečku, chlapečku, nebo dívenko, která si správně naladila tohle videjko. Neboť dneska tady máme hru, která se vyznačuje názvem Molt, neboli plíseň. Takzvaný plesnivec. Jack a Sarah žijí na farmě izolované od všeho a všech. Když někdo nechá na jejich prahu tajemnou krabici, věci se začnou být divné. Uvnitř krabice je starověký amulet, jehož původ není znám. Amulet má mulet neostřihán. A taky má v sobě strašnou kletbu. Prokletou plísní. Co tě bude tísnit. Takže tady dneska máme co dočinění s nějakou šílenou indiánskou kletbou, nebo nevím pičo, z jakého kmene. To se žene na nás. Každopádně vínečko cigánek, sponzor pořadu, PTNGMS, slevový kód, pokud budete objednávat. A pokud byste chtěli i merčik, tak merčik na ptngms.com. Stačí si jenom vybrat, co chcete, jestli chlastat, nebo se oblékat. No. Tak jo, tohle je náš smrdutý house, daleko od nikoho, nebo jak to tady bylo napsané. Sára žijící s Jackem na farmě izolované od všeho. Od všeho a všech. Tady my bydlíme. Je to teda pěkně nechutná farma. Za vranama. I když párkrát v životě jsem si o takovéto podobné farmě nebo podobném domečku sníval, že by jsem takhle chtěl bydlet. Víš, že takhle zdaleka posílat videa internetové do světa, aby potom nikdo neotravoval, vole, nezvonil na barák jak skurvený čurák. Každopádně tohle je náš muž, jménem Jack. Vypadá trochu jako Harry Potter dle těch brýlí, ale fudzíky a vlasy mě připomínají teda Lukáše Kryla, který teďka mám dojem, že sedí v kriminále. Což není úplně dobrá vizitka pro tuhle hru. Co tady drtíš? The konzervatory. Jack nám říká, dobré ráno, zlato, potřebuješ něco? Ahoj, zlatíčko, mohl bys, prosím tě, zajet do města pro nějaké jídlo? Jasně, honey, jdu na to. To jsi docela rychle vypálil. Doufám, že jsi to savenul, tu hru. Ale máme prostorný dům. Tady máme nějakou kapustu, nebo co to je? Okurky. Flambovaný banán, různý vomáčky. Velká pohoda. I dokonce nějaké umění tady. Vypadá to na nějakou Slendermanovou ženu. Co to je za zvuk? Jo, už frčí. Tak běž. Běž, kamaráde. Jsi manžel, takže byste se měl starat. O naše živobytí. Ale ti havrani, ty nevěstí nic dobrého, vole. Jakmile ti něco takového lítá nad barákem, tak to není dobrota. No, ale já si dám dobrotu vínečko cigánek. No, ještě jsem se nepodíval do druhého patra, co tady máme za vymoženosti. Jako jo, je to strašně prostorný barák. Ale zároveň je extrémně depresivní. Měla bych navštívit, teda nakrmit prasata, musí být hladné. No, tak půjdeme. Nakrmit prasátka. A tady je naše spálňa. Tady se můžeme v klidu natáhnout, zde si umíme vajíčka, společná sprcha, může být. Ale teďka jdeme nakrmit ty prasata. Bereme prasečí žranec, smradlavý sranec a jdeme jim to hodit do výběhu. Kde jsou ty prasáci?
Ty vole, neotravuj! To není pro tebe, havrane. Já tady jsou prasněce. Žer. Taky se nažeru trošku. Tak, prasátka dostali, co chtěli. Já jdu ještě zavřít tady tu naši spižírnu. Tak. No a teďka už jenom počkat na příjezd našeho Jacka muže. Furt se nevrátil jako. Kamu ta brokovnica, to je úplně znak toho vidláctví, víš? Klasický texaský masakr a tady ty podobné styly. Bydlíš někde na venkově, v Americe, v hovnech, tak musíš být ozbrojený, zmrt. Čekaj, už něco vidím tady. Jo, to je auto. Tak co skoupil, ty vidláku jeden? Vypadá to jak můj pytel z tělocviku, ve kterém jsem měl úbor, ty debile. Kam to neseš? Do kuchyně? Tady máme jako docela početné zásoby, ty vole, tak nevím, jako proč jsme šli nakupovat. Let's go to sleep, dear, it's late. Jak si přejete, pane, já zalehnu do naší modré postele. Vím, že to nejde, vole. Musím vám počkat na něho, až tam zalehne on. V tom oblečení? Ty prase, ani se nejdeš umyt? Humusár. Tady máš kupelku, vole. Tady se můžeš pěkně ospršit. Nic, zalehl tam. Tak já taky. Stávat! Pane! No se pochcal. No ne, to je asi jenom nějaká, vole, chyba grafiky, ale vypadá, kdyby si nachcal do kutlochu. No necháme ho hnit, pitomca, a jdeme se... Co to bylo, pičo? Počkej, něco tady máme. Krabice? Kdo ji tady nechal? Položí mi na stůl. Kokot furt chrápe. Tak to bylo asi v té hře, vole. Já fakt nevím. Fakt! Jsou nachcaný jak řeše to. A teďka jsem na holičkách. Netuším, co se děje. Každopádně máme tady nějaký ancient amulet. Co vypadá jak roztomilá postavička s krátkýma rukama. Ale nevím, kdo nám to tady zanechal. Žádné PPL-ko ani Česká pošta se tady nejebala. Uvidíme, co na to náš starý. Zlato? Ty už jsi venku z postele? Kde ten píčušek, který chrápal ještě před chvilkou? WTF? Zlato, je všechno v pořádku? Čau! Ten amulet je krásný, vypadá jak ze zlata. Někdo nám to nechal před dveřmi. Nevím, o co jde. Měl by to být dárek, který bude můj talisman štěstí, nebo něco, co mě přinese štěstí. Zlato? Jdu ulovit nějaké zvířata na večeři. Jack je trochu divný. Půjdu nakrmit prasata a počkám, až se vrátí zpátky. Ten idiot! Tak vezmeme tady ten šrot pro prasata. Žerte! No žer! Tak, OK. A teďka jdu umýt nádobíčko. Nádobíčko já rád umiju. Jsou dobrá hospodyňka. Jenom by mě zajímalo, kde to nádobíčko je.
To je akorát koš, do kterého jsem se včera vysral. Jo, tady. Dobrej splash. No, už máme zase večer. Je to tak. Nebe se zbarvilo do barvy krve. Co ti drbe? Nevidím nic. Ježišmarja! Kde ses tu vzal? Ulovil jsi něco? Ty debile, nějaké divoké prase nebo něco? Co budeme žrat? Nezabil jsem žádné zvíře, jsou unavený, jdu chrápat. Čekal jsem nějakou výslužku, že doneseš. Že si dáme selátko nebo nějaké prasátko divoké. A kokot nic neulovil, akorát jde chrápat. To je mi teda nadělení. Začal vypadat divně, nebo chovat se divně od té doby, co si oblékl ten amulet. No to je mně jasné, vole. Už leží, jak lata. Jak hovno v trávě. Teďka tady, právě. Já si taky lehnu teda. Když není k zbytí. Co to bylo? Co to bylo? Jacku? Kde jsi, zlato? Jo, už to začíná. Plíseň. Tyhle stěny musí být infiltrované vodou. Vlastně, ale protože vždycky, když ti něco nasákne vodou, tak to začne hnit. Tohle je hodně špatný čas na to, aby se vypl prout, nebo něco v tom stylu tady říkali. Ale automaticky mě to dalo do ruky svíčku. Takže dobré. Je to dobré. Honey, kam jsi šel? Nevím, píčo. To je hodně nepříjemné. Je to zase plesnivý. Jo, musí to být nasáklé vodou. Jako mám najít toho Jacka? Co na mě čeká? Někde v rohu s brokovnicí, že mě odjebe? Ten idiot? Jacku, co to děláš? Jo, nebo co tady, co, u čeho tady stojíš? Je ráno. Já musím bláznit. Jako, ta naše postava si myslí, že se jí to zdálo. Já bych oponoval s tím, že ne, jelikož ty stěny jsou furt plesnivé. Je to plíseň! Je na svém kokotu! Ty kokote! Plesnivec. Dívej se, jak je to velké už. Oh, fuck, policajti. Co potřebujete? Strážníku? Dobrý večer, madám. Omlouvám se, že vás otravuju. Jdeme sem s reportem, že nějaké dítě bylo včera zavražděno jednu míli odtud. Dobrý den, pán policajt. Můj bože, co se to stalo? Víme hovno, co se stalo. Chudák dítě. Bylo zajebané shotgunem. Jo, tak o tom já nic nevím. Vůbec 2 metry za mýma zádama není pověšená shotguna na stěně, jak výstavní kus zaječí hlavy, ty píča. To je hrozné. Které monstrum to mohlo udělat, dítěti? Každopádně, pokud byste něco věděla nebo zjistila, zavolejte mi. Mějte pěkný den. Jasně, děkuju, čau. Co chtěl ten policajt? Přišel varovat o vraždě dítěte. Kdo to mohl udělat, zlato? Asi myslím, kdo to mohl udělat, ty debile. Kamo, ser už na to. Já jdu zase lovit, vrátím se později.
Hej. To je farma smrti tady toto. No, dělejme, že se nic nestalo. Jdeme nakrmit naše prasečí přátelé. Podívej se. A zkusíme teďka očistit tu hnilobu, tu plíseň na našich stěnách. No a máme k tomu něco, nějaký přípravek. Elektrika nefunguje. Jo. Zkusme, no, co to udělá. No, jde to. Jde to, dře to. Ale ten obraz bych hodil do piče, to je tak srovnatelné s plísňou. Šťavnaté zvuky. Ještě tady něco je někde? Nějaký brajgl? No, vypadá to, že už je to fresh. Mám to rád. Proč každou noc je taková průtrž mračen? A ta elektrika nefunguje už 3 dny nebo kolik? No brokovnice nikde, vole. Ty debile! To vypadá kravata, když se dívám z dálky. Zlatá kravata! Kde jsi byl? Přiznej se! Opičáku! Co? Nemluví s náma. Haló? Můžeš komunikovat se svojí manželkou? Asi ne. Tak pojď ty pitomečku, jen pojď! Zapadni klasicky do postele. Vypadá velice strange. Každopádně má něco ve své kapse. Mám okrást svého manžela? Klíč. Klíč, ale od čeho? Něco skrývá, musím to najít. Jenomže co jsem tady viděl zamklé? Co mě tak napadá, tak jedině jeho auto. Franto. Přestaň tady krákorat! V autě je něco? To nevypadá. Joha. Ty vole, fuj. Můj bože, Jacku, co si to provedl? Kolik toho už postřílel? Tady má dobrý sklad. To jsem tady 2 dny předtím ještě byl pro to žrádlo, pro ty prasata. No tak co teď jako? To se mám jako vrátit do postele za tím pitomcem? Tady už je to všude kompletně plesnivé, ty stěny. Ty pičo. Hraje nám do toho ještě nějaká rituální hudba. No a frér tady není. Frajer to už lívnul. Co s ním s pičusem? On že tady má větrné mlýny. Ty vole, podívej se na to. Ale podle mě jsou taky trošku zakletý, protože ta svíčka mě hoří na dešti. Je. Prasata tady zmokají, tím to taky nevadí. No, brokovnice je pryč. To je zásadní věc. Což značí, že nám taky teďka půjde o kejhák. Akorát já nevím, kde toho krypla mám najít. Tady je nějaká půda. Teďka hrajeme za nějakého fízla, který se sem došel podívat o týden později. Ten barák už nevypadá úplně fresh. Vypadá reálně jak plísňový sýr.
Takzvaná niva v Česku, pokud chcete. Halo? Je někdo doma? Jsem ozbrojen. Rozstřelím absolutně všechno, co se mi postaví do cesty, vy kurvy. Sára, prosím, pomozte mi. Už to nemůžu vydržet, zabijte mě. Přála jsi to? Přála jsi to, tak to má být. 4 dny předtím. Kámo, tak co to je za motanicu už toto? Teďka zase hrajeme za Sáru, jo? To monstrum už není Jack. Potřebuje zemřít. Jo, super, vole, ale jako jak? No tady chodí kolem. Počkej, shotgun je ready. Shotgun je ready! Mám shotguny. Sedu nábojů. Jo, už jde po mně, už jde po mně! Stačí? Dám ještě jednu bezpečnou. Bezpečnostní. Sára byla donucená zabít svého manžela. Poté, co ho zajebala, tak začala pomaličku hnít. Když ji policajti našli, tak už nebyla žádná cesta, jak jí pomoct. Ten prokletý amulet nesmí už použít nikdy nikdo, jelikož není cesty zpět. OK, dámy a pánové, pro tohle videjku je to všechno. Pokud se chcete dozvědět, jak vznikl amulet a samostatně tady vlastně tenhle ten celý lore toho moldu, toho mordu plesnivého, tak zamrdejte na tuhle videjko 6166 lajků a já natočím další pokračování tohohle příběhu, protože pan Rafael Braza, a.k.a. 616 Games, vytvořil nějaký origin téhle herní série, kde se vlastně vysvětluje to, jak to všechno vzniklo. Takže podpořte video a vidíme se další víkendy u podobných hříček. Teď už se ale s vámi loučí Petr a.k.a. Strýček Síček, Vinečko Cigánek, sponzor pořadu. A abyste si rozbili bradu, pokud jste nedali like na tohle video.